Ministr vnitra Martin Pecina spolu s ředitelem České pošty Petrem Sedláčkem společně otevřeli novou pobočku pošty v pražském Edenu. Ta je první svého druhu a měla by být vlajkovou lodí nového vzezření České pošty a jejich poboček. Ta novost není jenom v tom vzhledu, v tom, jak vypadá, jak je barevná, jak je uspořádaná, že ta přepážka je ergonomicky tvarovaná, že je otevřená. Ale ta novost je i v těch technologiích, jak informačních, tak těch technologiích v zázemí, v tom back officeu. Věříme, že ten komplex té změny je opravdu ta budoucnost. Proto jsem vás tady dneska vítal slovy vítejte v budoucnosti. Novou pobočku pošty v Praze 10 pomáhal otevřít ministr vnitra Martin Pecina mimo jiné proto, že stát je největším zákazníkem České pošty. Tak Česká pošta pro český stát provádí řadu činností. Myslím si, že je to správně, že prostě profesionálové by se měli zabývat těmi profesionálními činnostmi. A tady ta pobočka, já si myslím, že je určitě krok správným směrem, že to je věc, která přispěje k tomu, aby pošta byla konkurenceschopná i v okamžiku, kdy se skutečně otevře trh, kdy tady bude mít reálné konkurenty a kdy se bude muset začít chovat skutečně tržně. Česká pošta touto novou pobočkou chce ukázat, jakým směrem se vydá v budoucnosti, která v souvislosti s ministerstvem vnitra a jeho činností znamená také starost o datové schránky a jejich systém. Změna České pošty je potřeba. Dlouhodobě se do vzhledu poboček České pošty neinvestovala ani do jejich vybavení a my musíme počítat s tím, že přesto, že budou existovat datové schránky a mnozí z nás budou z pohodlí svého obývacího pokoje pracovny komunikovat se státem nebo s jinými prostřednictvím elektronických prostředků, bude pořád ještě dost lidí, kteří budou chtít využít kamenných poboček, takovýchto poboček, které tady víte, protože jim bude možná scházet ten kontakt s lidmi, anebo nebudou umět pracovat na počítači a právě pro ty, kteří budou i nadále chodit na poštu, je připravována takováhle moderní pobočka, takovéhle prostředí, které je určitě komfortní a příjemné pro každého, kdo takovou pobočku navštíví.